Dneska se podíváme na ty nejšílenější SpongeBob Brawl Stars animace, co existují. Tak jo, pojďme do toho, máme tady takovou tu klasickou Brawl Stars animaci, co tam byla, akorát je vlastně přetransformované to video, která bylo jako upoutávka, je to zvláštní. OK, máme tady nějaký zvláštní, úplně zvláštní začátek, ale OK, koukneme na to. Jo, John Cena se dostane dolů, OK, to chápu. A zmasakroval toho tyka pana Krabse. Teď tam je ještě El Primo SpongeBob. Když na něho naběhne, co se stane? Ty kráso. Roztříská ho, úplně ho roztrhal. A vypadá to, že John Cena tady bude drtit úplně všechny, kámo. Ale úplně všechny. Takže zmátil SpongeBoba, El Prima, a Spike ještě utíká. Nahání ho Frank. Co to sakra je? A dostal slow. OK, jako za mě Frank teďka není tak OP, no. Takhle, přesně, a i tak ho zabil, OK. Máme tady Baze, Patrika, jestli teda dobře chápu, a máme tam Mortise, Sepiáka, ale teďka tam foukne. Tak tohle se úplně nepodařilo. A teďka ten klarinet, což asi značí ten power up, tak půjde dál a podle mě to zabije i toho Franka, co to sakra bylo. OK, najde ten klarinet, ale bude, jo, já si to myslel, protože, kámo, co to je za animaci? To je nějaká úplně divoká animace. A ten ho tam vyvrestlí, kámo, tohle je nějaká magořina úplně, jakože, tohle by měly být ty nejlepší SpongeBob animace, kámo, ale, jako, promiň, jo, ale zatím jako nevím, no. Máme tady další pořádnou našlapou animaci a tentokrát to je zase jakoby SpongeBob Brawl Stars přímo kombinace. OK, teďka jdeme Under the Sea klasicky. Počkej. Co to sakra je? Ale to dobré, protože teďka se dá dělat přes AI i hlasy a je to hustý, no. Teďka běží, kámo, někam úplně. A je tady Buzz Patrick. Kámo, to je dobrý. Jak je to dělaný přes to AI ještě? Teďka vyleze Mortis, hádám. A Mortis tam bude teďka spát a chillovat si. A oni ho budou chtít budit. Hej, to je dobrý, kámo. To se mi jako actually líbí, kámo. To se mi actually líbí. Tam na něho ťukají, budou tam dělat bordel, furt na něho zvonit. A ono to je udělané tak zvláštně, jakoby, že to je napůl animace. A přitom mi to přijde napůl, že to je udělaný přes Brawl Stars jako něco. Vyhodili je a... Ale jsou tam i takový ty voice liny z Brawl Stars právě, jako hustý. Okay, tady se loví meduzy, kámo, tady se loví meduzy. El Primo, tam skočí na meduzu a chytí ji. Kámo, to je dobrý. OK, SpongeBob má navrch tím, že je to El Primo SpongeBob ten bojovníček. A máme tady žáhavou meduzu. OK, zdrhají před ní pryč, i když tam doteďka lovili úplně brutálně hodně meduz, tak před jednou se tady úplně zaleknou. Máme tady Sandy Jessie a požahají nebo ne? Now you didn't, OK, máme tady další voice lineu a střelí do ní a nic se nestane. OK, tady tohle to vypadá jako docela nesmrtelná meduza. Hodí na ní Garyho. A... co se stalo? On jí zabil tu meduzu, nebo? Co to sakra bylo? Máme tady křupavého kraba. Tady SpongeBob otáčí burgeríky. A pojď. Máme tady Edgaro, rybo, nějakou divočinu. A máme tady tyka. Tak jo. Tam to byl vlastně Griff. To byla ta narážka na to, že předtím to měl být Griff a pak to byl tyk. OK, chápu to. OK, dobrý. Tak jo. A ten Griff by byl lepší, kámo, s těma prachama. Ok, máme Daryl Planktona. To ani nevím, co měl být předtím, ale ten se docela hodí. Jo, Perla to měla být předtím, OK. To tam úplně rozbíjí, kámo. Teďka si jde pro ten tajný recept, ale SpongeBob ho zmlátí. Úplně hrozně, kámo, ho pošle. OK. Teďka to otevře a tam bude nic, nebo bude tam něco úplně trapného, nebo prázdný papír, nebo SpongeBob tam bude. Spin?
Co to sakra je? Každopádně tady by měla být ještě nějaká navazující animace na tady tenhle ten update, takže se na to podíváme. Co to sakra? Tohle ale, update available, OK. Ale to je 5 dní staré, ale byl tam ten starý update ještě. OK. Play. Ale, co to, jo takhle, já už to chápu, jakože jsou furt updaty. Aha, OK. 3200 gemů a co si jde koupit za to? Megabox. Jo takhle, tohle je nějaký throwback, jak to bylo kdysi. Otevře Megabox a jsou tam jenom coiny. Za 3200 gemů otevřel a má tady jeden free box. No jo, kámo. A získal groma z free boxu. Typek chytil nervy. Teďka jde do školy. Maxka, Raf, Bell a za 20 dní přichází Squeak. Brawl Pass. 70 odměn. A teďka dostane na bodku, no. GG, bro. Tak jo, každopádně. Máme tady teďka hodinu a v hodině to vypadá, že tady tenhle ten týpeček jako úplně nemá kamarády, že jo. Za 1 minutu přijde Squeak, OK. Paní učitelka bude mít zas nervy, si myslím. Takže na to týpek čeká a je to tam a sebere mu telefon, hele. O co? No. O nic. Vypnul učitelku, tam mu sebere telefon bez tak, nebo ho vyzkouší. Týpek z toho bude hotovej, týpek z toho bude vyřízený. Tak ukaž, bráško. Týpek zapne, má tam Fortnite na telefonu, aj, to je blázen, OK. Ajajaj, zapotomlám na hlas, snaží se to zeslabit. No nic, sežere telefon. Ach jo, kámo, hruza, co to je? Ok, máme Megabox, otvírám Megaboxy, můžeš to slumit, kámo? Týpek to prostě nechce slumit. Otevírá furt ty Megaboxy, má tam furt jenom coiny. A čeká na toho Squeaka, až mu tam padne. A učitelka bude stát nad ním, kámo. Jo, zase, jí dal. No nic, no. Takže tam budou teďka oba dva. A týpek tam furt bude hrát. Ona mu nesebrala telefon, jenom ho poslala na chodbu. OK. Už chápeme, jsou tam jenom coiny a pak jsem mu vybil telefon, OK. Týpek usnul. A on si půjčí jeho, ne? To je blázen. OK. Teďka si ho bude chtít nabít a no nic. A dostal elektrošok, ale nabil jsem mu telefon, takže OK, já si hádám. A je tam Squeak. You have been banned. To už jsou takový trapný věci, kámo, vždycky. Bože můj. Aha. No nic, on dostal bankový tomu týpkovi. Jako asi bys to nemohlo stát, ale chápu, jak je to myšleno, no. GG, bro, GG. Tak jo, schválně. Má tady Sandyho a potřebuje 700 gemů na Sandyho, anebo že si může otevřít megaboxy a z toho získat všechny tady ty věci. Takže získal všechny tady tyhle ty power upy, to bylo kdysi, to jsem ještě hrával. A dostává fakt blbosti z toho, dostává. A potřebuje ještě tady tyhle 4 odemknout a neodemkli. Mohl si je koupit a teďka by museli padnout ze všeho, kámo. OK, padl Rico, takže týpek má nervy, to chápu. A už došly gemy. Co teď no? Každopádně týpek prodá všechno, co má, kámo. Prodá skateboard. Teďka z toho bude zase nic, že jo. Prodá plot, nebo co tam bylo, kámo. Prodá barák, ne? Aj? Jo, prodá míč a plot. A teďka, jak to prokliká, tak tam... Ježiš, kámo, to je hruza. To je hruza. Ach jo. Už to nevydržím dlouho, tady tu animaci. Už to nevydržím dlouho. Prodal barák, OK. Klaplík. Hruza. Musíš zaplatit, aby si mohl udělat powery. Potřebuješ hypercharge. A jo, tady vlastně ještě nebyla hypercharge na Crowa. OK. Teďka si týpek prosí, aby... S čím to zase hraje, že? Jo, hraje s bojem, nastřeleným. A proti ním jsou nějací magoři, kámo. No nic, kámo, no nic. Tohle to už nezvládnu to dlouho, už tady tohle to. Poslední.
Ne, dobrý, konec. Díky, že jste se koukali, tohle to byly SpongeBob animace, ta poslední byla nějaká zvláštní, mějte se a čus.